Дальше. Нормальный. Ale počkej, ale tu ty fruty, tak se to nehraje. Tak já taky můžu hrát takhle. To jsou tví. Tatala kakala, ne, tam je černá. To je to dva, já tohle moje. Ne, to je taky tvoje. Počkej, au. Já mám hodně. Já mám víc. Ne, ty nemáš malo, já mám vlastně víc. Já mám všechno. Nemám, je to tvoje. Já mám ještě.